zvládneme to. Bude zde k vidění jak irská, dánská, tak hlavně česká medaile. Slyšíme českou hymnu na Eurosportu, což také není úplně denní chléb. Dalo by se říct, že je to takových silných 10 českých minut s ohledem na plavecký šampionát. Bronz kluků ve štafetách a teď tedy převzetí zlaté medaile a titulu mistryně Evropy pro Petru Chocovou na 50 metrů prsa. Začneme u Siceryky McMahonové z Irska. Ta dostane bronz za třetí nejlepší čas, konkrétně za čas 30,34 sekundy. McMahonová měla 2 účasti na olympijských hrách v Londýně, ani jednou se neprobojovala do semifinále. Má ale stříbro z letošního evropského šampionátu na 50, kde skončila za Petrou Chocovou, což se tady Chartré nemění. Ale mezi ně se tam vloudila Rikke Møller-Pedersenová. Ta to mátla v čase 30,25. Má zatím evropské stříbro na 100. Před 2 let v dlouhém bazénu, v krátkém bazénu má i titul mistryně Evropy. A teď tedy Petra Chocová. Česká olympionička, která získala tedy jak v Debrecínu titul mistryně Evropy na 50 metrů prsa v 50-metrovém bazénu, tak má titul mistryně Evropy i v bazénu 25-metrovém. A můžeme povstat, jdeme na českou hymnu. Velká paráda, doslova srdcerivná záležitost v tom nejlepším slova smyslu. Petra Chocová, mistryně Evropy na 50 metrů prsa.